se postarám, aby si dostal ten diplom. V scénáři bylo, že ma normálně odstřelili jako psa. Potom jsme to natočili, že ma neodstřelili jako psa zo zadu, ale že se přijde a se pobijeme a ma zapíchne nožom. A ještě to bylo vymyslené, že záver filmu, že vlastně išel na žeriav, já strašně veľa svetil doniesli, že to rozsvietí jako pódium, jako divadlo vlastně, že vlastně to je náš svět. No a toto sa komunistom absolútne nepáčilo. A to sa tam jeden komunista nenašiel, ktorý by ako ho zachránil, tohto hrdinu. Duško Trančík, to ako režisér, natočil tak fikane, že vlastne nevieme, či zomrel alebo nezomrel. Ľudia nemajú čísla, ale mená.